Čest! Daily vlog. Čest. Čau. Čau, ahoj. Morados! Čest, Braško. Vyspinkaný? No, perfektně. Nazdar ty negře. Kurva, vejku. Čest. Nido. Dušan, čau. Čau. To nebude pitná voda? Nechcem to spolehat teda. Tak akorát. Míro, co bereš? Hledám nějaké arky. Práce. Hej, Bany, zítra nikam nejdu, budu chlastat celý den. Zrovna jsem se chtěl tě zeptat, ležet. jaký máš plán na zítřek, jak to zvládneš a jak se těšíš. Nezvládnu to. Nezvládneš to. Ne. Máme málo chlastu, nezvládnu to. Můžeme doping pobrat, magnézium, mangan, asbest, to nevím na co to je, ale že se potom dobře sere. Já myslím, že to je tlak. Ředění, všechno, a prostata. Takže nejde nás moc vidět, špatné světelné podmínky, ale máme 4:22, to je přesně 22 minut od zpoždění od toho, kdy jsme chtěli vyrazit. Zdrželo nás trošku Jenom, že Míra vyšprdele kapal na palce ráno, takže my jsme neopouštěli svůj pokoj, my jsme se evakuovali. Jo, bylo ta noc byla jako docela náročná. Už říkal, že nemohl zamouřit do ale podle toho, jak chrápal, tak ne. Já jsem nemohl zamouřit. Takže my jdem na to, připojila se k nám jedna ještě kolegyně, měla strach tady v noci, je z Německa, takže tak, no. Uvidíme se asi až za světla nějak. Zatím adios. Takže máme za sebou první náročnou trasu podle map.cz nebo map.com, tak to byla ta s 3 vykřičníkama. Jako bylo to pěkně zahul a ten vole 8kilový batoh, ten jako šel cítit, ale tady máme partičku. Dušiku, co ty na to? Mě zajímalo, proč do vlogu nezmíníš, že jsi to tu zesral už. Vše je dobrý. Druhá těžká pasáž. Tak jdeme na to. Nic, to je správná chvíle, kdybych si mohl dát to svoje píko. A nahoru už to je... Víš, ale jenom tak na jazyk, na patr. To viděl tak čo, to skouřím, vole, a... Měsíc svítí. Bohní bachare. Tam je před náma další složitý úsek. Hej, tak půjdeme. Takže Dušo, už umíš feratovat? Vždycky uměl volat instinktivně. Dobré. Jenže to začaly být smrdět hovna, víš? Ale jsou to prostě schody. Hoši, když to srovnám s Ondřejníkem, tak to je úplně hovno tady. Že? Takový Ondřejník, vole, od chaty. 1 minute. 1 minute break. One whole minute. Prašána. Máš štěstí, že jsem se netrefil. Botanické okénko. Jubi!
Basecamp. Tady stravíme týden a pak vylezeme tam na raketku. Neviděla jsem to? No, půjdeš nahoru, se tam podívej. Je mi tu zlé z té výšky, jdu to otočit a počkám si na další grupu a půjdu s nima dolů, no. Jsem z toho hodně smutný, ty vole, no. Ale to to nevím, jestli třepou nohy jak hovado. Takže... Adios. Ivo, tak my jdeme na ten Triglav a jenom jsme ti chtěli takovou jednu věc říct. No, tak tady sedím a sežral jsem už jedny havlíky. A asi bych to teď jako nějak zhodnotil, ty vole, prostě musel jsem to vysrabit. Musel jsem to otočit, já jsem prostě dál nemohl. Kluci mě popoháněli, já jsem tu třeba vylezl tak těch prvních 100 metrů výškových a už tam jsem jako to necítil. Už jsem říkal, že je to na hovno, ale kluci mě ještě jako popohnali, prostě jo, dodal jsem si nějaké cukry a tak, sedl jsem si, vydýchal jsem to, pak mě najcovali a prostě jsem to ještě jako vylezl třeba, nevím, jestli dalších 50 nebo 100 prostě. Možná nějak začnu příště trénovat nějaké menší vrcholky, takové lezecké, anebo se na to vysedu úplně a nebudu to dělat. Ale postupně jako nějaké menší výšky prostě začít takhle lozit a pak by to jako teoreticky šlo. No. Do Ivového vlogu musíme říct něco. Řekněme nějaký vzkaz Ivovi. Ahoj Ivo. Posral jsi to. Taká tradice, že? Tak to, co Duško, jaké to bylo nahoře? Tam zajdi tam zajdi. Děkuji za rozhovor. Takže po 45 minutách výsměchu, že jsem to vysrabil, tak zahajujeme cestu nazpět. Natáčí pan 180 stupňů. Já nevím, v čem to bude, jako, jestli to fyzicky bude nejhorší cesta, nebo psychicky, vole, protože si tady toho kokota nezabiju po cestě, tak nevím, no. Nevím, kdo to dá a nedá. S parou vzad. Tak jo, takže zatím adios. That's the summit, guys. Okay, takže jsme se rozdělili po druhé, kluci pokračují dolů po feratě přes tu výšková pod a já to beru starou odzkoušenou cestičkou. To slunko začínám fakt cítit, ty vole. To si myslím, že mám moje užechají, ty vole. Adrenalin jak cip, ten sestup. To je fakt žužo. A zase, vole, já nechápu, jak to někdo může běhat. To studené jak cip. Wow. Na ksicht. Ideál. Ideál. Tak jo, finální kilometřík v chatě. Jdu to doběhnout a jsem zvědavý, jestli už tam kluci budou. Už tak bude další výsměch, no. Tak. Takhle nějak vypadá teda cesta za dne. Tady hádám, že asi vylezou tu feratku. Jo, to Myšova pod vlevo. Good. A tam už asi bude cíl. Tak jo, za minutku. Je to 20 minut, co už na ně čekám. Tu nevím, kde jsou. A už jsem si tady objednal polívečku. Výbar slepičí.
Se mi to nechce ani žrát, jak jsem vyřízený. No. Je teda jíst. Lidé jí. A to cesta dolů, tak to byla peklo teda. To musím říct, že to nevím, jak rozdýchají moje kolena, plus to, jak se tam do těch skal otočilo to slunko a pralo mi to jako celou dobu prostě na mě, jako jak jsem to, ty vole, tak to bylo jako fakt psycho, no. Zážitek na celý život. Je to už hodinka, co tu na ně čekám. A kluci pořád nikde, tyjo. Já si pro ně pošlu vrtulí, no co? Každý večer Včera jsem zapomněl teda natočit klukův příchod, ale můžu nám to popsat teďka do kamery, jaké to bylo ta druhá trasa přes tu Bčkovou ferátu. Crazy může začít. Nebylo to špatné, dávám 7,5 z 10. Když se to rozsází trochu, jak Mirek říkal, že to bude po vrstevnici, chvilku ferátka a pak bude sestup lesem, tak to tak nebylo. Aha. Byla to feráta obtížnost asi H, bez zajištění. No a tak měl jsi třeba někdy na cestě jako chvíli pocit, že si to užíváš? Když jsem vyrazil ve 4 hodiny ráno z chaty, tak jsem měl pocit, že si to užívám. Aha. Po dalších 16 hodin už jsem si toho neužíval. Ve 4:20 to přešlo. A Dušiku, co ty říkáš na první zkušenosti s ferátou? Bylo hovno úplně. Jsem tam kluku tahal vole z hoven, vody měli málo, já jsem se dělil. Já jsem Crazy vlastně nepoznal, víceméně. V pohodě, no. Mě to mrzí, že to kluci tak neužili, to bylo víceméně po vrstevnici kousek a pak po láně jsme to zkusili. No, byl to záhul, no. Jo. Bylo to vole záhul. To, co říkal tady vole kolega Crazy, vole sedí. Míro, co ty zopakoval bys si to? Jako, bylo to super, no, jako ferátka nakonec si myslím, že jsem to dobře vymyslel. Myslím, že to tomu dalo jako kdyby tu třešničku na dortu. Jenom škoda, že jsme ještě pak nepojeli s Kardym, jsme si říkali, že pak už jenom doběhnem od toho Brodu k chatě. A dobrý, no, jako škoda, mě trošku mrzí, že to nebylo Cčko, no, ta ferata. Dal bych... Teďka, co mě Dušan přepravničil v kvalitě bagety z Panko Ono, tak jsme se s klukama rozhodli, že to řádně Uzavřeme tu akci. Medovinkou. Je to takový debriefing. Dár. To už labužo. Zaří zas. Čest, díky. Čego. Můžeš říct svoji jednočlennou výpravu pro ty, co nebyli nahoře. Dobré. Zatím adios. Adios. Čau. Od toho Brodu k chatě. Nicméně, já natačím video moment a... Počkej, tam spadla košilka. Aha, thank you. Děkuju. Děkuju. Na zábřeh tak to je 8 kiláků, že ty hoďka to je nic. Tohle natačím, jak procházíš. Aha. Dobře, tak máme znova jít? No jo.